Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Songs of Conquest a my tady máme nebezpečného protivníka, který má docela dost nepřátel ve své armádě, která nevidím, má zhruba nějakých 100 až 250 vojáků a většina z nich si myslím, že budou asi krysy, ale i tak to je docela dost, rozhodně víc než já mám a než já můžu dát dohromady a myslím, že jediné, co teďka můžu udělat, to je odkliknout kolo. A on na mě pravděpodobně zaútočí. Tady je fialovej. To je easy protivník. Jednoduchá obtížnost. Ok, neútočí na mě. Zabírá všechno, co jde. Nebo se snaží zabrat. Já mám jenom 10,5 tisíce, což je strašně málo, tyjo. By to chtělo mnohem víc peněz. Co já tady mám? Já jsem hrál teďka vlastně dvě, nebo tři po sobě, dvě, něco takového. Stejný hry, úplně stejnou mapu, stejný protivníci, všechno. Tři jsem hrál. Dvě jsem prohrál, jednu jsem vyhrál a jo, člověk tady musí hodně peněz začít kumulovat a jít proti tomu, když mám easy a medium protivníka, tak jít proti tomu medium protivníkovi, protože ten easy, ten není takovým nebezpečím. Já teďka koukám na co? Na shop. A ten nemám. Ok, tohle je co? Piper's Post. To je docela zbytečný mít, ale dobrý. Lepší jsou peníze. Jak to můžeme udělat? Máme nějaký prachy. Problém je, že můj hlavní hrdina je kaput. Aktuálně. Což je velký problém. Takže já nebudu schopen teďka s tímhle asi bojovat úplně. A už vidíme, co má. On má 100 krys. Ježišmarja, on má 100 krys. Ani ne. A 5 ani ne spektrů. A ta hra mi ukazovala, že má 100 až 250, no, tak to je perfektní, ok. Takže tím pádem bych já ho byl schopen možná porazit, kdybych tam dal všechno, co mám. A ještě nadraftoval další vojáky. No, to možná ne. Kolik máme? Hyeny. Ty krysy jsou docela drsný, no. On teda rozhodně nebude schopen mě porazit. A nebo nebudeme čekat a koupíme si ho zpátky za 4000, což je brutální. Ale tady se nevyplatí čekat moc, takže já do toho půjdu. To za prvý. Za druhý. Tady je trošku jedna věc, kterou by mohli opravit a to, že vy když si verbujete novýho, nebo toho mrtvýho hrdinu zpátky, tak ono to ukazuje správní skilly, v pohodě, správní staty, v pohodě, ale ukazuje to ty vojáky, jako kdybyste ho verbovali poprvé. Ale když ho verbujete a je mrtvej už, nebo byl mrtvej, zabili ho, tak on má pouze jednoho vojáka. Takže to je takové trošku nepřehledné. Tak, jak jsem schopen tohle udělat? Asi takhle, že jo? Víte co, já to udělám možná takhle. Vezmeme si dva střelce. Oni totiž... Tebe prohodíme asi. Oni totiž ty... Střelci můžou střílet pouze jednou za kolo. Takže mít dvě jednotky pomáhá. No a my ho porazíme teďka. Já bych to dal asi... Já jsem tu třetí hru, kterou jsem hrál na téhle mapě ve stejném nastavení. Jsem jí vyhrál a odehrál celou pouze s quick battlema, teda s autobitvama. A absolutně v pohodě. Žádný... Hrál jsem, je pravda, že jsem dával quick battle vždycky, když bylo easy nebo very easy. A nikdy nebyl problém, že by nastal nějaký exces s velkýma ztrátama nebo něco podobného. Jakmile tam bylo medium, tak už jsem radši si to zahrál sám. Ale tady asi z důvodu videa... Si to zahrajeme. Manuální bitva. Tak, jedna věc, do které jsem ještě úplně nepronikl, Songs of Conquest je relativně komplexní, lomeno komplikovaný systém kouzel, který ovšem nabízí spoustu zajímavých možností. A to, já teďka tady asi žádného kouzelníka nemám. Já jsem měl jednoho super duper vylevelovaného kouzelníka, toho mám ve hře rozehraný na streamu. A tu nevím, jestli budeme nějak extrémně dohrávat, ale...
Jo, to by šlo. Ale jo, ten je hodně zajímavý. Já s těma kauzlama se tady dělat velké věci, jen mi přijde, že to UI potřebuje trošku ještě vyladit, asi nebo zatím v tom se úplně extrémně neorientuju a občas mi to přijde taky chaotický. Tak, skvělá vlastnost, která mi došla až po chvilce hraní těch kopínků, nejenom, že můžou útočit vlastně ob políčko, to znamená, můj voják bude stát zde a bude útočit sem, ale vlastně on nedostane protiúder od toho nepřítele. To je naprosto skvělý. Takže dorazíme krysy a hyenama, dorazíme možná, ano, skoro možná. On mi zabil dva mušketýry, ten je nějaký silnej. Oh. A teď si tak říkám, mimochodem, že jsem tu hru dohrál, aniž bych měl nějaký lepší jednotky. Jo, jo, že jsem měl maximálně, když se podíváme na tohle sto, já jsem měl jenom tyhle jednotky. Jsem to dohrál, vyhrál. Neměl jsem nic z tohohle. Protože to pro mě bylo tak drahý, že já jsem sotva stíhal trénovat a levelovat tyhle jednotky. Takže na tohle jsem neměl. Vůbec, no. Takže, to bychom měli, kde jsme všude byli a nebyli. Já myslím, že s tímhle hrdinou jsem byl úplně všude, jen potřebuji dostat zpátky tohle. Tak, a my se teďka musíme zaměřit spíš na ten jih a tady je small settlement někde, tady. A to obsadit. A pak je tady velký settlement, nebo větší, takže to bychom měli. Ono pak samozřejmě taky hodně pomáhá už ta znalost té hry. Když ji znáte, že jo? Když už jste párkrát, nebo té mapy. Když jste tu mapu už několikrát odehráli, tak samozřejmě to velmi pomáhá. Experience 30% máme dobrý docela, zkusíme dát chaos, anebo command, dáme chaos, třeba s tím uděláme kouzelníka, nebo co ono je zač vlastně. Learning má command, to už může být kouzelník, proč ne? Jo počkej, tam, to je zbytečný, to je jenom bitva, to dává bitevní bonus, okay. Tady je jedna offensive defense, to je fajn, ale já tady nechci moc zabrušovat, abych neprovokoval počítač. Jestli na mě vyleze. Snad ne. Tak, s tebou zabereme tohle. A zajdeme si, když jsme tady, pro nové jednotky. Bum, bum, bum. A tohle ti rozdělíme. A zajdeme dolů. No a s tebou půjdeme k oběšencovi. Nevadí, prvé tady cedulce, protože to nám přidá pohyb. Tady jsme byli defense, to máme. Jinak jsme byli asi všude. Takže dobrý. Tady bychom teoreticky mohli jít, ale to musíme takhle obejít celý. To nevím, jestli půjde. Tady se to nedá projít. Tak z něho můžeme mít nosiče vojáků asi pro začátek. Máme tady Merchant's Guild. Tohle to bychom mohli dát. To nám přidá peníze. To je důležitý taky. Paráda. Máme 5500, to moc není. Každopádně můžeme si postavit workshop. Tady jsou ty tinkereři. Ty nevím, jestli jsou úplně jako podstatný extrémně. Každopádně upgrade můžeme kdy? 6000, to bychom nějak našetřili, ale ten kámen a to dřevo je taky pitomý, jenom plus jedna, takže by to chtělo upgradeovat tyhle ty věci. A zrovna nemůžu, protože jsem si jediný Ancient Ember sebral. To je super. A ano, na oboje potřebuji Ancient Ember. Wow. Tak jo. A já tady zrovna nemám žádný důl na to. Ježíš Maria. To je paráda. Jak ty hry, jak oni jsou random. Fialový. Jak oni jsou random, jak jsou náhodný, tak občas máte tak dobře nakombinovaný suroviny, který potřebujete zrovna. Já bych mohl jít sem pro tohle. Jsem udělal chybu. Který potřebujete zrovna pro toho svého, pro tu svoji frakci, že to je prostě ideální a občas to máte tak blbě, dojdeme tam, my tam dojdeme. Easy, hele, schválně, máme quick battle, o co přijdeme, 7-7, to už je trošku drsný, ale on měl 17 těch footmenů, to je ono. A 22 minstrelů. Oni dávají bonusy hlavně, no. Ale tohle, to je, OK. Já nerad přicházím o střelce. Ale máme Great Sword. 100 offense.
Tady ještě jeden šmejd. 8. level, vybíráme si power. Každý level si vybíráte skill, ale každý 8. level si vybíráte power. A tady podle mě hraje větší z těch dvou, jsou tam jiný teda mimochodem, ale mám takový pocit, nevím, jestli to je vždycky, jestli to je po každý, ten první, ten 8. level, ale zatím jsem měl vždycky tohle na výběr. Pohyb a dosah. Nevím, jestli to je vždycky, ale zatím jsem to tak měl. Až ten 16. level jsem měl jiný věci. Tak jo, pohyb. Pohyb je lepší asi. Co tenhle má? 1 až 25, to je nějaký chudák. Tak ho budeme vystrašit. Tak, to jsme asi zabili jeho hlavní armádu. Já potřebuji Ember. Já to nějak neudělám. Tím pádem já potřebuji bazar asi udělat. Když udělám bazar, tak můžu měnit suroviny. Ale když udělám bazar, tak pak můžu stavět už jenom jednu věc. Jenže já stejně nemám nic jako na výměnu. To je ten problém, víte co? Jo, já nemám žádný suroviny, který bych mohl měnit. Spoils of War, 6 zlaťáků, paráda. Obsadíme tohle, obsadíme tohle. Nevím, jestli tady chci příliš mnoho jako... sakra, to vyprše, už nám došel pohyb. Půjdeme se podívat na něho, jestli ho tady někde... tady je malý sídlo. To bychom mohli... obsadit. On tady nikde není, co? Jedno kolo bude trvat to konvertovat. Můžeme to konvertovat, on zdrhl úplně, okej, dobrá. Můžeme teďka něco, já nemůžu nic stavit, upgradeovat taky nemůžeme, to bude trvat pekelně dlouho. To jsem pěkný bringě teda tady. Upgrade, potřebu Glimmer Weave. Máme důl, tyjo, 3 kola to ještě udržet, tak můžu upgradeovat tyhle z ty žoldácký kasárna. Můžeme aspoň verbovat nějak do obrany vojáky. To možná asi nemá smysl, tady stejně v okolí nikdo teďka není. Tak, ten na mě nezautočil, ale jde kolem, což má blbý, protože přijde o velký pohyb a já na něj můžu teďka zautočit. Přijde o vzdálenost, kterou by kolem mě mohl získat. Takže dáme quick battle, to by mělo být beze ztrát snad. 2 hyény, wow, ok. Tady ty ztráty jsou docela... Teda, jak jsem říkal, že jsem měl zatím vždycky beze ztrát, tak tady je to docela slabý. Je to blbý, no. Tak, dáme upgrade, tady si hodíme shop, ten mi bude dávat prachy. Tady pak hodíme mercenary quarters. A to mi bude moct verbovat vojáky a ty budeme tady dávat hlavně do obrany potom. Do tohohle sídla. Tady si vezmeme dřevo. Já bych šel rovnou sem, ale to dělat nebudu, protože... Je, já tam nedojdu. Ok, tak nic, tak půjdeme sem. Dám si level. Positioning, odolnost střelců. Asi dobrý, ale pojďme... Pojďme zvednout command. Pojďme zvednout command. Ty máš plný pohyb, pojď sem na značku, to ti pohyb zvýší. Tady bude Ember. Jo, tady je Ember, yes! Vlastně to je jezírko, jo, jo, jo. To jezírko dává vždycky stejné věci, to znamená dřevo a Ember. Paráda. Pojďme s tebou vzít command, protože potřebuji, abys mohla nést více do vojáků. Tady vylevluješ znova. Já už jim dal chaos, taky dáme destruction. Třeba z ní do budoucna uděláme kouzelníka, ale nevím, jestli to tady tak dlouho vydržíme. Tím pádem já můžu teďka upgradeovat důl na kámen. Paráda. A můžeme upgradeovat i ty hyeny. Nebo pilu. No já mám důl na dřevo teďka, takže já úplně nepotřebuji upgradeovat pilu. Tady další důl na dřevo. Ale... Ty hyeny by se docela hodily. Ale já ty hyeny můžu upgradeovat kdykoliv, tak já počkám podle situace, nechám si to Ember. Nechám si to Ember, když tak do zásoby. Tady mě děsí, že zatím na mě nikdo nejde, tak... snad se to bude... snad to vydrží. Kam s tebou teďka já jdu do zpátky? Pojďme ještě tady navštívit tyhle věci nějaký. Pojďme zabrat ten důl. Pojďme sem, to dává pohyb, docela dost pohybu, takže můžeme zabrat tohle, to on už vybral.
Tady je to sídlo. On pak chrlí ty svoje hrdiny z těch sídel bočních a útočí na vás všude možně. Pojďme sem. Tady dáme pohyb. Zabereme kamenolom. Zabereme tohle, to nám bude přidávat peníze, takže už máme příjem 3225. Tady bychom mohli postavit, jo, tady já rád stavím Guard Tower v těch malých sídlech a pak postavíme Mercenary Quarters, až to bude hotový. Máš ještě pohyb, hrdinko? Nemáš pohyb. Ok, můžu třetího wieldra, teď nevím, jestli ho budu dělat, radši budeme trošku šetřit penízky. Já se obávám, že ze zdola na mě někdo přijde. Takže pro jistotu, tady by to bylo dobrý zabrat. Tady nikdo ještě není, ty bláho. Kolikátý máme kolo? 23. Tady jsem nebyl, jej. Pojď sem. 700 peněz, dobrá. Tady je hlavní sídlo fialovýho. Já kdybych teďka byl schopen udělat jednu věc, a to, že teda naverbujeme Joudu. On má 6 pikenýrů. Kolik ty máš? 6, to je 12, to je 20, to by bylo akorát. A počkej, kolik máš těch střelců? Chybí ti 7, 12 chybí. Takže když bychom naverbovali tebe, to by bylo akorát. Dobrá, naverbujeme tebe. Ty naverbuješ všechno. Vyplatí se jít sem nebo rovnou sem? Asi rovnou sem, co? Ten jeden pohyb mi za to nestojí. Škoda, že nikde nevidíte, když uděláte tohle, kolik pohybu vám zbyde. To už bych chtěl asi moc. Já se můžu vrátit a přebrat vodní armádu. Já jsem teda říkal, že je lepší jít vždycky do těch, do... medium počítačů, ale... Je, to jsem udělal špatně. Takhle. Ale takhle by to mohlo teoreticky stačit. Tak, takhle to necháme. Já mám jenom jeden artefakt, to je tragický, jo. Tohle ti předáme, protože nechci o to přijít, kdybych přišel o toho hrdinu. Půjdeme sem. Ty tady radši moc nevoxiduj, nebo tě ještě zabijou. Nebo je vyprovokuju, že se vrátí. Tohle to jde každých 7 dní asi, 7 kol. Sebrat, takže... Dobrý. Takže se tady budeme držet u toho. Tohle to tlačítko mimochodem, když je oranžový, tak znamená, že můžete ještě něco dělat. Většinou asi s nějakým hrdinou. Pokud je zelený, tak už nic dělat nemůžete. To je tak jako postřeh. Tohle můžete evidentně navštěvovat furt. Vezmeme si do bitvy a už nemám pohyb. OK. To jsme všechno naštívili asi tady. No a teďka bychom mohli, jo, já nemám furt ten příjem, já mám obrovský příjem dřeva, tyjo. Nebo mám hodně dřeva a mám, můžu, kdy budu moc upgradeovat, na 30 kamene, dobrý, to znamená co, 18, 4, 5 kol, okay. To Glimmer Weave mi nějak stoupá. Můžeme něco vylepšit? Tohle ne. Můžeme si přijmout Celestial Ore za 2500, ale ty peníze se budou hodit, sakra. Já můžu navýšit množství mušketýrů, který budu mít v armádě z 20 na 25, ale stojí mi to veškerý Glimmer Weave, což se mi teďka nechce moc dávat, protože některé budovy vyžadují Glimmer Weave, takže si počkáme ještě zatím. Asi uvidíme, co nás bude čekat. A už se něco děje, počítač něco dělá, byl chvilku, ne, takový pasivní. A už sem leze, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí. Teď otázka, jestli moje akce tady útok na tohohle fialového. Protože ten červený je silnější prostě, on je silnější. Já co už jsem naštívil, debil. On je silnější, to prostě nemá... To je daný. Takže si říkám, jestli spíš... tady samozřejmě nic verbovat nemůžu. Nedává větší smysl... se teďka fakt vypořádat s tím červeným a ten střed obsadit trošku taky. Dobrá, to asi uděláme, to asi, jo, to bude ideální
stav. Já asi vlezu dovnitř. Defense. Tady by to mělo jít nějak s nás udělat, jakože abyste vlezli do hradu. Přepínání je tady takový trošku otravný. Hrad by můžu postavit. A ty by se docela i hodili, ale. K obraně. Bude mi zůstat veškerý dřevo, teda veškerý kámen, takže zase neupgradeuju, ale. To je nemilé. Tohle je zbytečný, jo, když... Nebo, no ne, asi zbytečný. Jak bych to pak rozdělil, ale... Pomocí klávesovej zkratek by to šlo rozdělit asi možná, nevím. Přijde mi to takový trošku... Moc klikání v některých případech, že tady mají. Ale jinak to UI je docela dobře udělaný. S tebou já objedu asi ty věci tady normálně, klasicky. Aby si vylevelovala a ty už dělat nic nemůžeš, jo. Okay. Tak, on na mě pojede ten červený asi se svou maximální armádou, teďka hlavní. Oni vždycky mají, ten počítač dělá hrdinu s hlavní armádou a hrdinu se takovýma zbytkama. Takže podobně jako já. A tohle to zdá se být větší armáda asi. To jsem nechtěl, ale dobře. Ale máme pohyb na maximum. On na mě může teďka. Já si říkám, ono stejně nemá smysl. Na tu obranu je ideální ta balista. Tak jestli má smysl vůbec... vůbec stavit ty hradby teďka. Hlavně já chci už upgradeovat, takže spíš šetřím. Uvidíme. On stejně mi nemůže úplně extra ublížit. Tady. Maximálně to bude okupovat. Nebo se bude snažit něco zbourat. Což... stejně není... úplně pro něj jako ideální stav věcí. Tak, teď ho dorazíme, protože zůstal v dosahu. Co se mi líbí je, že ti nepřátelští hrdinové se nesnaží držet mimo váš dosah. Že ve spoustě těch her ten počítač tak nějak jako lehce podvádí, nebo já nevím, jestli se tomu dá říct podvod, protože on to ani jako... podvod úplně, abych mohl jít na tohle. Není vzhledem k tomu, že vy tu informaci jako máte taky, že jo, ale vždycky je prostě z dosahu vašeho nějakého pohybu. Kolik mi chybí? 30 kamene. Já tady nemám shop vlastně do prkínka, proto to nemůžu furt upgradeovat. Ty vogo. No, takže za dvě kola upgradeujeme, pak postavíme shop. OK. Tak jo. Ten shop si myslím, že se vyplatí do začátku tohle, u téhle říše, u téhle frakce víc než ten Piper's Post, kde máte ty trubače. To je takový, já nevím. Hele, tady je další šmejt. OK, to bude ten hlavní možná. Tak počkej, tady si nabereme bonusy. Learning, to beru. Budeme získávat zkušenosti. Tady máš pohyb, dobrý. Tady jsme navštívili tohle, tady to hlídá tenhle ten. Můžeme vyjít sem. Co jsme získali? Arkána na jednu bitvu. A je, přichází nepřítel. Takže bychom se mohli dát asi do sídla. Tam se nedostaneme, takže mě pravděpodobně zabije. OK, no a ty? My na něj nevidíme. A to by mělo být v pohodě, OK. Já to dám, je to easy? Ne, zabojujem si to, minule to easy nám nějak nevyšlo. Takže si dáme takhle střelce. Co má? Spoustu krys, kultisty a vylepšený krysy, OK. Takže zase dáme bitvu. Já upřímně bych to asi prohodil, tyjo. Tohle, mám kej pocit, že tohle to jsou ty vylepšený krysy. Plague rats.
Ne, tohle jsou obyčejný rysy a tohle jsou vylepšený rysy. Jo, dobrý, je to správně. Já jsem si říkal, že to je v obráceně, protože mi přijde logičtější, že ty vylepšený, že jich je víc, tak je tam, tady jsou čtyři, tady jsou jenom, ok, dobrý, ne, je to v pořádku. Zautočíme na tebe, zautočíme pravděpodobně na tebe, protože tam se nikdo nedostane. Pěkný, že se tam dostane. Ale i tak to zautočíme, výborně. Ty půjdeš sejmout tohle, hyena půjde sejmout tohle a tohle mě neohrozí. Přesně, tak výborně, bez ztrát. Ideální. Takovýhle výsledek vždycky rád vidím. Tak, ještě by bylo dobrý, kdyby tam chodili nějaký artefakty, kdybych získával. Tak scouting, to jsme se bavili v komentářích na YouTube, tak tohle je docela nakonec užitečná věc, protože nejenom, že máte větší ten rádius dohledu, že vidíte dál, ale taky, asi to je v dalších úrovních, nevím, toho skillu, je, že máte vlastně dřívější přehled o tom, co nepřítel má za jednotky. Nejenom dřívější, ale detailnější. Tak dáme tohle. I když to melee je teďka zrovna hezký, tyjo. Tady přichází, od toho třetího levelu myslím, že ten skill získává novou ještě nějakou věc do toho, jo, že to je level 1, 10 melee offense, level 2, 20 melee offense, level 3, 20 melee offense a ještě něco nového. A my scouting uvidíme. Tak, to nám fakt dalo přehled velký, to je hezký. Arkán do bitvy, to mě asi netrápí. Zabereme všechny doly a půjdeme do toho města. On tam možná naverbuje už nějakýho hrdinu do toho. Tady jsem asi v loji. Tady to bude špatný. Kde mám já hrdinu? Tady mám hrdinu. Můžeš se pohybovat? Jo, můžeš. To jsem si měl vykašlat na... Měl jsem to zabrat s tebou. Ok, nevadí. To městečko je nějakým způsobem bráněný. Máme tady něco na obranu. Něco málo můžeme naverbovat. Proč ne? Tady mě štve jedna věc, že vy dáte tohle a escapem se odsaď dostanete. Ale z tohohle okna už ne. To vám hází menu. Ne. Tak. Je to i znázorněný barevně. Tyhle, teď jsem si to všiml. Jo, ten čtverec kolem toho nepřítele je barevně znázorně vlastně vaši šanci na úspěch. Tady tenhle ten má jenom jednoho pikiríra a dva mušketýry, takže to je oranžový. Ale tenhle ten má plnou armádu nebo velkou armádu, tak je to zelený. Tenhle ten má teda pár a je to worth it, což podle mě asi úplně nedopadne dobře, ale dobře, no. To bych asi neriskoval, ale... Tady se zvědavej, co se stane. Tady asi zemřeme. Ano, to je suicide, rám, to nemá smysl bojovat. Ne, tím jsme byli poraženi. Ne. A možná přijdu o to sídlo asi. Je to dost možné. No a on naverboval hrdinu a jde do pryč. Už je sice od něj. Ne, se vrátil. S velkou armádou. Oh no. Tak to asi půjdeme zpět. To asi se stáhneme. Ale pro tohle video, z tohle videa, to bude všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Songs of Conquest. Já budu potřebovat dalšího hrdinu naverbovat. Pravděpodobně novýho, se mi nechci čekat na tam toho. A navíc budeme mít nějaké jednotky ještě u sebe. Tady teďka to máme docela blbý. On toho tolik nemá tady. Pár střelců, pár saperů. Jsou otravní, jsou to všechno střelci, no. A pár rohatejch. Tohle se tomu neubrání, bohužel. Když to upgradeneme, tyjo, tak možná jo s balistou. Jenže to je veškerý moje glimmer weave. No není, já mám důl, tak jo, tak to upgradeneme. Ok, máme balistu. Ňá. Tak teďka pravděpodobně stále prohrajeme, ale nevadí. Ne, možná to vyhrajeme. Každopádně opravdu všechno z tohohle videa. Já vám děkuji za pozornost a my se uvidíme jako vždy zase někdy příště. Tak čau.